Se Škoda Auto jsme si pro vás připravili takovej malej vánoční dárek. Můžete se těšit na 5 nových pohádek Eny a Autíčka v hlavních rolích se mnou, Miroslavem Donutilem a Tomášem Zástěrou. Tak jdem na to. Můžete si je poslechnout na YouTube nebo na streamu, jak chcete, ale hlavně, ať se vám líbí. Hezký Vánoce!